Spolek Krystal, sdružující lidi s psychickým handicapem, v současných dnech vystavuje práce svých členů v galerii Tambos v Plzni Doubravce. Proč chodí do Krystalu? Protože když jsem se na to jich ptal, tak mi říkali, no ono, když máš Máňu nebo Debku, tak prostě s nima nejde, a když se potkají obě dohromady, prostě s dvouma ženskýma bej doma nelze. Takže takhle si zdůvodnili to, proč chodí do Krystalu. Za ten rok se tam otočí zhruba tak asi 150-160 lidí. Tak nějak jsme si vzali za úkol prezentovat nejenom profesionální výtvarníky, ale nejenom plzeňské, ale i v podstatě jsou tu výtvarníci z celé republiky, hlavně západočeského regionu. Krystalům, protože měli velké produkce tady těch děl jejich, tak jsme jim navrhli, že by bylo možná vhodné, kdyby si tu udělali i oni výstavku, což oni velmi uvítali, protože chtěli své věci představit veřejnosti. Lidí s maniodepresivní psychózou a dalšími duševními poruchami u nás stále přibývá. Členové spolku Krystal mají za sebou nemálo kulturních aktivit. Jednou z nich je i spolupráce s herečkou divadla Alfa Blankou Luňákovou Josefovou na divadelních představeních. V galerii Tambos je možné také shlédnout výstavu prací sdružení Motýl nebo z dílny plzeňských Salesiánů. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.